Vážení přátelé,
dnešní soutěž skončila těmito výsledky. Na šestém skvělém místě skončilo výkonem 26,65 družstvo Polanky. Válčeme. Na pátém místě výkonem 25,71 družstvo Martinova. Válčeme. A na už oceněném čtvrtém místě se umístilo družstvo Kyjovice. 24,12. Na třetím místě, takzvaně na bedně, se umístilo družstvo Plesné výkonem 25,75. Na druhém místě se umístilo družstvo domácí, družstvo Čavisová, výkonem 21,44. A po velmi, velmi vyrovnaných výkonech všech družstev se na prvním místě umístilo výkonem 24,28 setiny družstvo z Oprechtic Balcejeme. Omlouvám se. Takže přátelé, společenská část pokračuje rozchod. Jste hasiči, čo jste rozchod?